Tradingview je aplikace, kterou používám jenom na analýzu trhu a na sledování vývoje ceny. Můžu tady sledovat vývoj ceny, dá se říct, čehokoliv. Krypta, akcí, fiat měn. A spousta lidí se mě ptá, jak to vlastně používáme, jak to nastavit, tak tady udělám krátký video. Odkaz na registraci najdete v popisku, oba za to něco získáme. Tak vlastně po vstupu na tuhle tu hlavní stránku, tady dáme Get Started. Je to zadarmo s nějakýma omezenýma službama, já vám ukážu, jak se to vytřískat co nejvíc zadarmo. Tady si zvolím Gmail, potvrdím, pro mě to hodí do tohle, tady samozřejmě nechceme, aby nám posílali nějaký marketing, takže odklikáme jenom to druhý. Tak, tady si nemusíme vybírat nic, tady myslím, že už můžeme, stačí tady dát TradingView. A už jsme vlastně tady. Tady můžeme dát křížek, to nás nezajímá. A my vlastně potom klikneme sem. A tady dáme See on Supercharts. Tak, a tady jsme v tom nejdůležitějším zobrazení. Tady ještě dobrý, tady jsme v indexu. Tak a tady to si uložte do oblíbených a tady to mějte jako startovní obrazovku. Vlastně když sem vlezete poprvé, tak to vypadá dost zmateně, ale vlastně je to dost jednoduchý. Vypadá to, funguje to, dá se říct, jako Photoshop nebo jakýkoliv jiný malování. Můžete si tady různě malovat, různé čáry, jo. Když na ní kliknu, tak tady se mi objeví nějaký nastavení. Tady můžu různě dávat nějaký různý nastavení, jo, to s tím si můžete pohrát, to vám jako úplně nebudu ukazovat, já vám ukážu vlastně ty základní věci, které jsou pro mě nejvíc důležitý. Takže třeba teďkon tady vidím, že bych si chtěl udělat trendovou čáru, tak si to tady chytnu a tady si ji takhle bouchnu. A tady vidím, že mi to ten trend trošku tady prorazilo a vypadá, že jdeme teda nahoru, že se mi trend obrací, jo. A to je, dá se říct, jenom pro moji kontrolu, pro moji, abych když sem přijdu příště, abych věděl, kde jsem si tu trendovku udělal, kde jsem ten pohyb viděl, že jo. Jo, vlastně nic to neznamená stoprocentního, jenom je tam nějaká pravděpodobnost. Můžu si sem hodit nějaký text, jo. Tady prostě on je teď dost malej, tak tady v nastavení ho můžeme zvětšit, jo. Dáme tam ahoj. Tak, dáme, nevím, bílou, teda nebo skoro bílou a můžeme to tady takhle teď přesunout a dát si to třeba sem, jo, a říct si, nevím, že to je třeba podpora, jo, což samozřejmě můžu napsat rovnou i tady do tohohle, tady mám text, tady napíšu, tady si ho dáme sem, tady napíšem podpora. A on nám to tam takhle pěkně napíše, možná to trošku zvětšíme, ať je to vidět. A celý to dáme do bílý, já mám rád bílou. Protože ono je dost dobře vidět, tak. No a takhle jednoduše si v tom můžu jako kreslit, jo. Tak, dobrý, to jsme si ukázali tady nějaký tenhle ten základ. Pak tady máme samozřejmě zobrazení tady těch svíček, což jako podle mě je nejdůležitější. Vlastně svíčky fungují takhle. Tady to je asi nejlíp vidět na tady ty. Máme zapnutý denní. Můžeme si tady dát do oblíbených nějaký, jo, třeba sekundový jsou dobrý, jo, tady samozřejmě to po mně bude furt chtít zaplatit, jo, ale říkám, ukážu vám, co z toho nejvíc vytřískat, aniž byste museli platit víc, jo, takže vteřinovej, minutovej, hodinovej, ne, obě vteřinovej tam nedávám, protože ten potom, teď to máme zadarmo, teď máme nějaký extra věci zadarmo, protože jsme se teďko registrovali, ta klasika nám dají to premium zadarmo, že? Takže já si dávám minutovej, 15-minutovej, hodinovej, denní, měsíční a pak třeba roční, jo, ale uvidíme, jo, a ono se mi to zase takhle hodí a já už si mezi nimi můžu takhle překlikávat. A co to znamená, jo? Že vlastně jedna ta svíčka je vlastně minuta. Když to překliknu, tak jedna svíčka je 15 minut. Když to překliknu, tak jedna svíčka je měsíc. Jo? Takže když to tady vlastně takhle teď ukážu. Tak, tady dole máme červenou svíčku, jo? Když si to pořádně přiblížíme, ať to vidíme. Což se tady samozřejmě dá takhle kolečkem, jo? Dá se kolečkem. Tak a můžeme si to přibnout, zoomovat, jak chceme. A tady vidíme, že tohle to je svíčka za březe, teda za prosinec 22 a tohle to je za leden 23, jo? A tady to je samozřejmě listopad 22. Jo, takže tady vidíme, že máme tělo svíčky
A pak dva knoty, jo, na každou stranu. A samozřejmě barvu, jo, že je červená. Tak to znamená, že v tom měsíci tady na té ceně Bitcoin začnu 20 458 a za ten měsíc šel na 17 191, ale během toho měsíce šel až na 15 400, ale o půlnoci na konci měsíce zavřel prostě na 17 121. Takže ten nový měsíc tady otevřel, že jo. A šel prostě během měsíce nahoru a i dolů, jo, když to tady vidíte, jo, že šel nahoru dolů, ať tam prostě je vidět ten knot. A zase zavřel tady, jo. A když zavřel níž, tak je červená, protože zavřel prostě v mínusu, jo. No a tady se otevřel leden 23 a šlo to nahoru, jo. A vidíte, že dolů to vůbec nešlo, že dá se říct, je tam miniaturní knot tady dole. A celý ten měsíc byl do plusu a vlastně zavřel se na 23 163. A ten knot samozřejmě byl vejš, jo, takže v tom měsíci se to dostal vejš, ale ten měsíc to zavřel tady. Jo, takže takhle fungují svíčky. Jo, to, podle mě je to nejlepší a nejjednodušší zobrazení grafů i celkem jako psychologie nějakých lidí, co se v tom pohybují. Tak, teď vám tady ukážu indikátory, který si tam dobrý dát. To tady klikneme na indicators. A první, který si tam dáme, je EMA Cloud. Tak a je tady dole, tady 21/55 EMA Cloud with optional ribbon. Od tohletoho týpka, jo. Takže si to tady dám do oblíbených a bouchnu si to tam a ono se mi to tady hned takhle objeví, jo. Takže tohle to teď zavřeme a nastavíme si tenhle ten indikátor. Tady klikneme takhle na nastavení a on se nám tady otevře. Tak a tady dáme show ribbon, 9 vypneme, 100 vypneme a 200 necháme. Jdeme na style. Ve stylu vypneme plot, necháme 21, tu si hodíme žlutou a dáme jí žádnou transparentnost. Vypnout. 55 si hodíme bílou, ale žádnou transparentnost. A tady ještě vypneme 9 a 100 a necháme 200 a tu necháme takhle, ale transparentnost je správně. Tady visibility, tady necháme všechno stejný, jak je. Tak a teďko dáme OK a máte to vlastně teďko úplně stejně, jak to mám já. A vlastně co to znamená? Tady to jsou nějaký průměry. Je to průměr 21, 55 a 200. Já mám rád tyhle ty čísla, nepoužívají úplně každý, ale nevím, já jsem se nějak oblíbil a ono to s nima docela jako pěkně funguje a reaguje. A zase je to jenom jako pro nějaké potvrzení, jestli jsme v uptrendu nebo v downtrendu, jo? Jestli jdeme nahoru nebo dolů. Takže tady vidím, že to je zelený, takže tady jako velký uptrend. Jo? Ale zase čím širší je ta zelená, tak tím větší šance, že se to zase vrátí dolů a půjdeme zase chvilku jako do mínusu. Jo? Tady třeba vidíme, že se obracíme v zelenou. Já tu podporu tady vymažu, mně se to nelíbí. A je možný, že díky tomu, že přesně tady vidíte, jak to tady teď podrželo, tak když asi tady vemu tady šmáranici, jo, že vlastně to tady vylítlo, podrželo se to na tý žlutý, tak je možný, že to půjde teď jako nahoru, jo. Což je dost dobře možný. To právě mi ukazuje, že je velká pravděpodobnost, že se tohle to teď stane. Což se jako uvidí. Můžete se tady podívat, dneska je 3. června 24. Tak se můžete pak podívat, jako, co se s tím potom stalo, jestli ten indikátor k něčemu jako je. Jo, a samozřejmě tady, když jdeme zpátky, tak tady vidíme, že jako dlouho, že to tady jako, že se to dost drží na tom, když to pak propadne, tak máme trošičku paniku a nevíme, kam se to rozhodne. Ale zase se to tady dostalo nad to, jo. Tak, pak další indikátor, ten je tady rovnou základu, a to je volume. A to já si teda přenastavuju, že si jenom vlastně tady změním barvy, protože mě moc jako nezajímá, jestli to jde nahoru nebo dolů. Mně je důležitý, jaký je tam volume. A to volume znamená vlastně, kolik se vyobchodovalo, jo? Vlastně tady se vyobchodovalo víc peněz než tady, jo? Tak to většinou bývá v víkendu tady ty dolní čísla, tady to bývá v týdnu, že jo? A jsou tam velký volatility, že jo? Tady vidíte, jako, že to šlo hodně dolů, jo? Takže přesně, když jde volatilita dolů,
tak čekáme nějaký velký jako pád nebo zase výstřel. Většinou, když bylo tady dolů, tak pád. Ale uvidíme, uvidíme. Ale nejsem jasnovědec. Tady jenom ukazuju, jak funguje aplikace. Tak a poslední indikátor je Stoč RSI. Tak, hodíme sem. Tak a to máme tohleto. To se můžete jako zmenšit, jo, ale je dobrý to tam mít, takhle. A to vlastně znamená, když je to tady nahoře, tak lidi už nechtějí kupovat, už jsou jako nasycený, jo, a když je to tady dole, tak už nikdo nechce prodávat, jo, a všichni už jako, všichni by zase jako se chystají k nákupům, jo. A vlastně tady teďko na tom denním vidíme, že se nám to tady kříží a že by to přesně mohlo teďko zase pár dní jít nahoru, jo, už vidíte, že to, se to tady i trošku probouzí. Tohle by to jako mohlo znamenat. Tak, to by bylo vlastně k indikátorům všechno, jo, když si to takhle, to, a to mám v telefonu a koukám na to pořád a dá se říct, vlastně všechny tyhle ty indikátory fungují úplně na všechno. Můžete na to koukat na akcie, na zlato, na euro, na bitcoin, na cokoliv. Tak, a tady vidíte vlastně moji verzi, já jsem vám tam to udělal jako čistě novou registraci, aby jsme se podívali, jak to udělat znova, protože já si to úplně moc nepamatuju, tak to bylo lepší takhle s vámi projít. A tady vám ukážu nějaký tady indikátor, který si můžete tady jako dohledat, jo. Tady nahoře vlevo, když kliknu, tak tady můžu dát přesně cokoliv. BTC, USD. Jo, je vždycky dobrý hledat páry. Jo, vždycky bitcoin s dolarem, vždycky nějaký páry. A tady se koukám, na jakém exchangeu, z jakého exchange mi to bude tahat informace, jo. Tak vlastně, když nevíte, tak je dobrý hledat index, nebo třeba Binance, to jsou veliký exchange, že jo. Nebo Bybit, různě takový, ale index, jo, takže si ho tady rozkliknu a ono by se mi rozkliklo tohleto, jo. A kdyby si to chtěl dát sem, tak musím dát tady plus a najít si to tady a ono se mi to přidá tady do toho seznamu. Tak, tady, co já tady mám třeba první věc, jo, tady mám VIX, volatilitu na SP500. SP500 je největší zhluk akcí, je to takový krásný ukazatel trhu, jak se trh jako na tom má. Tady vlastně, když to jde nahoru, tak se dějou nějaké věci v historii, jo, je největší strach na trhu a vlastně ceny všeho jdou dolů, jo. Takže když jdeme dolů, tak vlastně všechno stoupá, jo. Je to takový zjednodušení, je to taková, jako, takový strach lidí na planetě, bych tomu já řekl. Tak, pak tady mám DXY, což je dolar, síla dolaru, takže když jde dolar dolů, tak já zase rád vidím, že přesně všechno ostatní jde nahoru. Akcie jde nahoru, krypto jde nahoru, zlato jde nahoru, protože dolar jde dolů. Když zase všechno jde dolů, tak dolar jde nahoru. Pak tady mám samozřejmě SP500, Bitcoin dominanci, tady teď přesně mám tady trendovou čáru a čekáme, až nám to tady vlastně začne padat dolů, což vlastně teď to tak vypadá a jakmile tohle to bude tady dolů, tak všechny ty altcoiny, Render, Ethereum a všechno by mělo jít nahoru, jo, což je to dost jako celkem jistý. Tak, pak tady mám někde do M2 supply, to je taky super, to je zase ukazatel toho, jak se tisknou peníze. Takže tady vlastně vidíme, když se podíváme do historie, že tady se natisklo odsaď úplně nejvíc peněz a tady vlastně začal COVID, takže oni začali tisknout, tady přestali na chvilku. A teď už zase začínáme tisknout, jo? Takže taky další ukazatel, že to půjde jako asi nahoru. I ten 140 je tady dole po strašně letech. Jo? Tady to bylo dole naposled v roce 2010, jo? Při krizi 2008. A nebylo to tam tak dlouho. Jo? To si podívejte, jak to tam bylo teď, protože COVID, války, jo? Všechno možný dohromady. A teď to konečně začíná líst nahoru, jo? Takže taky vypadá, že budou fakt tisknout, ceny všeho poletějí nahoru, takže samozřejmě naše investice taky. To je asi všechno, co by mě napadlo, co bych vám k tomu takhle za začátku řekl. Hoďte mi když tak nějaký dotazy do komentáře, probereme to, protože jsme komunita a co děláme, pomáháme si. Tak čau!